Ahoj lidi, dneska si hrajeme Dual Showdown za Melody, tady s Piperkou. No, tak to je skvělý super. Jak vidíte, už jsme tady sebrali druhou bednu, zrovna nás tam chvilku někdo otravoval. Zrovna tady můžu vybrat tyhle bedny na středu. A Pepika tam možná někoho skolí a Edgar, ty mi to neber. Ty tam dostaneš. No, hezky se tam pobijte. Já tady hezky vezmu tuhle bedničku. Zase, že Piperka tam někoho zabíjí. A je dobrý. A hezky se tady na ně počkáme. Když vyčkáme, jestli tady nikdo není. Dobrka, zdá se, že tam někoho zahlédla. Tady je další Melody a zrovna se Paolo Edgar, takže tam asi zrovna teď momentálně nebudu. Teď by mohla být šance, ale musím právě použít útok. Aj, mě to poslal do řeky, takže máme špatný to útok. A Emsko, ty se ani nevytahuj. Tamhle někdo skolil, je tu Dynamik a další Edgar, takže Dynamika tady skolíme. Edgar se tam nějak pobije, ale Piperku nesundala, takže to je dobrý. A jsme ještě k tomu jenom už 3, takže to je dobrý, tady jenom skolíme Edgara nebo někoho jiného, ale obávám se, že ne. Piperka, ne, Piperku má Edgara, ty taky ne. Piperku tady bohužel neskolíme, my to pocházíš někam jinam. A jsme se skolíme dobrá, sejmeme tady Edgara, jdeme pokrápy a sejmeme tady toho Dynamika. A teď jdeme na Emsku s Edgarem. To je hezky, do středu si na ní počkáme. Takže jeden. A druhý pán na holení. Máme to. Výhra, jako nic. Takže ráda zkuste Melody a Piperku dohromady. Děkuju. Za zhlédnutí a nashledanou.